Ahoj, tady Munio. A bože, čau, čau. A vítáme vás v prvním díle nové série, kterou budeme nazývat Magicraft. Takže takový kouzelný, čarovný Minecraft, plný dobrodružství, příšer a kouzel. Co ty, Božo, k tomu řekneš? No, já už se strašně těším. A můžeme se vrátit na nějak k Hexitu? Jo, uděláme si, ten první díl bude takový asi napůl informační, napůl průzkum. Takže toto video vychází zhruba tak měsíc, možná měsíc a půl po našem posledním Hexitovém videu, kde jsme tenkrát plánovali, že se k němu zase vrátíme, ale bohužel na to nebyl moc čas, potom na to nebyl čas Božky, protože Boža byl někde v zahraničí. Zkoušky. No jasně, potom byl konec školy. Do toho se popravdě přidal občas i trochu nechuť, že nebyla úplně chuť natáčet. Takže znáte to, když není chuť, tak to pak je poznat, že člověk se musí přemáhat a tak dál. Takže jsme to prostě vypustili, trochu jsme si oddechli od natáčení vůbec celkově. A teďka věřím, že se k tomu zase vrátíme, protože jsme na novém serveru, kompletně nová mapa, nové mody. A když tak možná tady se mrknem do kolečka, jsme na nějakém ostrově, jak tak koukám, takže můžete zatím vychutnávat tady naši kouzelnou přírodu. Jinak tady ten modpack jsem postavil sám, není nikde dostupný ke stažení. Takže zkusím na takové ty základní otázky odpovědět. Takže tento modpack není zatím veřejný, pokud to půjde, hlavně kvůli licencím a různým povolením, tak bych ho potom uvolnil někde ke stažení, nebo případně nějakou odlehčenou verzi a s tou verzí možná vytvoříme nějaký server, pokud bude zájem od hráčů, to se ještě uvidí. Dále možná se budete často ptát, jestli se dá připojit na tento server, takže nedá, je to soukromý server, je tady pouze pár přátel z hlavního serveru, takže možná ji znáte Micka, Gigi Bobo, Kostka, Lukáš Bony, Tacho, Bladyso, kdo tam ještě? Tofi, Tošo, Maťo Boost, prostě taková ta stará garda. Myslím, že nejen věkem, ale ne věkem, ale spíše jak dlouho se spolu známe. Dále, takže na tento server se nedá dostat, nicméně, pokud si myslíte, že by měl nějaký váš oblíbený youtuber zájem tady hrát a s náma natáčet, tak mu klidně pošlete tohoto video, ať se mrkne. A kdyby měl zájem, a samozřejmě kdyby i my jsme se líbili jemu a naopak, on se líbil nám, tak se můžeme domluvit a můžeme potom společně natáčet, protože vždycky je lepší natáčet s někým. Takže to je taková jedna alternativa, nebo jedna možnost. A já nevím, jestli ještě nějaké další důležité otázky, co bychom mohli... No. Nějaké informace o modpacku. Co budeme dělat, jak budeme pokračovat, kam půjdem... Jo, já jenom tak jako v rychlosti, je to, jak jsem říkal, Magicraft, takový název, soukromý. Jsou tady několik kouzelných modů, pak tady máme maličko techniky, aby to bylo i takhle z téhleté stránky zajímavé. Skellík. Pozor. Různé, jo, máme tady mody, které zvyšují obtížnost, takže pokud jste zranění, tak krvácíte. A potom... Pozor. Zemři. Božo, kde seš? Dějte, tady je moje krev. Takže, a tuhle tu krev, když potom ucítí zombíci, tak oni se zhlukujou a přichází v houfech a budou se nás snažit zabít. Pak tady máme nějaké mody na pěstování různých potravin. Já nevím, zvířata, další moby, nějaké speciální. A vůbec
hromadu dimenzí, je tady asi 8 různých dimenzí, různých světů, takže sám to nemám prozkoumané, budeme se k tomu dostávat postupem, jak na to přijdou. Vidíte, tady máme nějaké včely, úly. A já nevím, bože, asi myslím, že jo, různé, vidíte tady hromadu různých surovin, oreček a tak dál. Tady nějaký, co to je, open box, takže nějaké takové srandovní věci. Hromadu, jo, je tady čarodějnictví. Je to tady o tom? Jo, Witchery. A já nevím, takže myslím, že toho kecání na začátek bylo dost. A můžeme se vydat tady hned, tam vydáme se něco se, líbí. Vydáme se, jak vidíte tady na mapě, jak je ten zelený trouhelníček, tak to je sever. Tam je sever. A my se vydáme, teda Božan mě někam vede, už někam tahá. A jdeme se vydat na to naše první dobrodružství. Koukám, že natáčíme 6 minut, takže máme... Budeme se ty epizody snažit zase natáčet tak nějakých 15, 20, když to přetáhneme 30 minut, ať to není příliš dlouhé, ať... Taková prostě video ke svačince. To mám nejradši vždycky, když se koukám. Vůbec nevím, co to je, ale líbí se mi to. Jo, různé ruiny tady jsou, dungeony. A Boža vidí sklo, tak to... Hele, tady máme hned nějakou věž. A ještě možná se trochu vrátíme k Hexitu teďka. Škoda bohužel jsme to nedotočili. Nebo plno úkolů, plno nápadů jsme nedořešili. Třeba to naše Monstrarium. Takže Monstrarium jsme sice nenatočili v Hexitu, ale věřím, že se k tomu dostaneme na tomto serveru, na této mapě. Dole nic není? Nebudeme to prozkoumávat tady? Nic tam není. Nic není? Nic jsem neviděl. Ok, jenom tak... koule. Hele, tady můžu mrknout do toho dungeonu, ne? Můžem, no. Já jsem ti dal meč. Jo, mám. Možná teda nakoupím nejdříve asi nějaké kobly, ať máme alespoň kamenné věci. Ještě taková technická. Hrajeme na verzi Minecraft 1.6.4, protože takové ty důležité módy nebyly k dispozici ještě na verzi 1.7.2. Počkej, to není kobl. Tady je kobl, tady je ten světlý. Pozor, kde spadneš do lavy. Jo, takže já mám jeden. Druhý, třetí. A možná tady je použít, jako kobl nejde? Nejsem si to nevím. Vůbec nevím. To máme Ash Stone. Aha. Tak hoď krafťák. A tyčky nějaké. Op. Máš tyčky? Jo, tady mi dáváš. OK. Tak já udělám takhle 8 tyček pro každého. Udělám, jde to? Nejde to. Tak máš u sebe nějaký kobl, já udělám krumpáč zatím pro sebe. Mám jeden. Tak. To ti nestačí. Tak tady ještě... Tady už... Už jsem myslel, že to jsou diamanty, takhle na modrale. Ale tady se mi vůbec nechce skákat, člověče, to vlávou. Hele. Silverfish po mně jde. Pozor na tu lávu, protože nerad bych tady umíral hned v prvním díle. Jinak, znáte mě, já mám rád ty scoreboardy nastavené úplně všude, takže když dáme tabulátor, tak tam ta nula, to je počet smrtí našich hráčů. Takže uvidíme, jak to bude vypadat třeba v pátém, v desátém díle. Myslím si, že nějaká desítka už tam bude docela jistě, protože ta obtížnost je tady nastavená docela šíleně. A jak zapadne slunko, což je teďka, meč si uděláme. Bože, udělej se aspoň meč, protože to bude docela krizové. Ale tady mám. Máš tady 4 kobly, tak to si vidí krumpáč ještě, klidně. Dobré, nechceš? Já tady nakopu trošku uhlí jenom na torčky. Ale rychle, ať se vydáme na noc asi do té stavby, protože nechci chodit po venku v noci. Protože jak nás tady začnou nacházet zombíci, tak to bude špatný. Jinak zombíky přitahuje, myslím, že jsem tak četl, přitahuje zvuk, světlo a krev. Takže když budeme krvácet, tak naopak ještě přilákáme více zombíků. Dej mi ještě tyčky. Máš ještě tyčky?
Já si udělám lopatu a sekiru aspoň. A zvuk, takže když dáte někde torče, tak prostě po nich půjdou. Uděláme si takhle lopatu a sekírku. Tak jo, já jsem hotovej. Já už taky jdu, už taky jdu. Tady máš 4 tyčky, jak vidí torče. A možná by dej tak 2-3. Takové skromné začátky, ale to je super, úplně to mám rád, když... Hop. A jdem teda dovnitř. Jdem dovnitř, uvidíme, co tam bude. Vypadá to tady zatím neobydleně, nikdo na nás nevyběhl, že mu tady ničíme dvorek. A... jsi tam skočil? Jo. A, bednička. O, kalhoty, beru. Meč, beru. Kniha. Memo, poznámka. Torče beru. Maso, dá, jídlo beru. Tady nějaká cesta dolů. Schody. Počkej. Dear Eniko. Nejsem. Stop, sorry, blablabla. Nějaký vzkaz. To asi nebude pro nás důležité teďka. Tak jo, tak jdem dolů. Že nahoru? Dovede to nahoru? Nahoru to nevede, tak jdem dolů. A možná tady... nic. To se točí, to se točí. Zatím ani živáčka, člověče. A tady hromada lávy. A uslyším, spidery. Osvětlím to tu. Kam se vydáme? Na kterou... Tak probouráme tady třeba. No ale jenom jednu stranu, ať to na nás nevyběhne vždycky ze zadu. A máš, hele, dám ti jeden chleba pro jistotu. Já mám jídlo u sebe. Jo? Tak já mám taky jeden chleba ještě u sebe. A už to schytal! Už se lekl. O, tam jsou spavnery. Připlav, pojď. Nějaký velký skelet. Ne. Dobře, máme kostičku. Osvětlí, já osvětluju. Tak, osvětlil jsem něco. Vlevo jsou pavouci. A někdo po nás pořád střílí. Tam je skelík vzadu. A má čepku, pozor. Zkus ho obejít. Já bych tam dal... Já tam dám bloky. Já zablokuju vodu. Jo? A pozor na toho pavouka potom. Pavouk, pavouk. Záda, božo, záda. Tam je další spawner. Božo, kryj mě. Pavouci mají modrou krev? Z pavouku teče modrá krev. Wow. Takže tady tu torč... Ne. Budeme ničit spavnery? No některé jo. Jako pravda, že tady těch spavnerů bude asi hromada, že? Takže možná není úplně dobré šetřit za každou cenu. Bože, počkej, to si dělám screenshot. Boža v růžových teplácích, to je prostě klasika. To je jak Mira. Snědl jsem tady dortu. Já si dám taky teda, nemám. Hodně jídla tu je. Bedny, tak já poberu asi, ale já budu brát, no berem všechno prostě. Nebo, aspoň to důležité, pak se k tomu vrátíme. Je, ale co mám? Očarované maso. Grim Chutoy, Smite Looping. To je dobré na zombiky, člověče, když si s tím proplaskneš, to má smite dvojku, tak to je možná lepší než ten kamenný meč. No. Ať se nestratíme, tak musíme jít nějak... Slyšel jsi to? Mhm. Takový nějaký elektrozvuk. A hlavně pozor, ať někde z boku třeba Ne, nám hoří plávka tady. Dobrý, jdem dál. Jo, takže to je naše ta první cesta, OK. Tady bych nerad spadl. Jdeš tam? Mhm, bourám to. Já osvětlím. Jo, ty jsi to hned zničil, aha. A tam je nějaký velký zombík celkem, nebo zdá se mi nějaký velký. A má nějaké neonové oblečení. DJ. DJ. Čo, ten je silný, člověče.
Dám mi meč, ale no, nepředal se. Jak koukáš, já mám taky nějaké dobré tepláky. Počkej, to bude ještě lepší screenshot. Dáme si teplákový screenshot. Počkej, takhle se natoč. Tady tak. A tak, pojď ke mně. Tak. No. Tak. Dobrý. Teplákový screenshot. Berem. Takže tady máme hotovo. V bedně. Health boost. Schody dolů. Health boost 3, to se může hodit. Tady to takhle dáme, ať to má jasně něco. Tam je voda. Jsem slyšel někoho se smát teďka. Jo? Jako Baba Yaga nebo... Už to slyším, jak se chechtá. Ha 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 ha. Jdeme rychle na ten spawner. Ah! Další! Ne, já jsem ti sekl. Dobrý, já jsem to osvětlil zatím. A víš co, necháme trošku aspoň pavouky na tady nahoře. Protože když budeme potřebovat stringy, tak si rychle zajdem. Další tepláky. Dorče, super. Já se potřebuji najíst. Osvětlíme. Jo, najíst. Tady je krv jak v pitevně, člověk. Co tu je? Jo, železný meč, wow, dobrý. Unbreaking, highly durable. Asi konec. Už? Asi jo, tak jde zase dolů, asi do patra. No, vypadá to, že dolů. Dolů? Tak šup dolů. Tak počkej, víš co? Bočo? Počkej. Víš co teďka bude? Ne. Teďka bude konec dílu. Ne, konec dílu. Konec prvního dílu. My se tady dáme trošku dokupy. Přezbrojíme, ještě znovu projdeme ty bedny. A uvidíme se v dalším díle. Takže pokud se vám video líbilo, dejte nám like, napište nám cokoliv dobrého nebo špatného. Ten smích je epický. Kdo se jich chechtal? Já nevím, nějaká ježibaba nebo něco takového. Každopádně nám napište, co si myslíte, když tak nám pošlete reakce, pošlete nám youtubery, kteří by s námi rádi točili a my se uvidíme zase v dalším díle. A protože jsou prázdniny, Boža má prázdniny, tak myslím, že budeme natáčet docela pravidelně. Takže jo, díky a mějte se. Čau. Čau. To je nějaký meč. Tak ale musím nějak ty najít. Jo, tady jsou ty schody dolů, už to mám. Ty vole! Ona mě zapálila! Ducháček! A chlame se mi, a já zemřu, Boža. Já zase zemřu. Ona má 60 životů.